Ahoj, ukážu vám, jak je jednoduché zautočit pomocí DDoS. Budeme potřebovat program LOIC neboli Low Orbit Ion Cannon, který je zdarma, dojedete si na internetu. Do URL napíšeme adresu serveru. Zmáčkneme log on. Zde se nám ukáže IP adresa serveru. V attack option vybereme metodu http a zmáčkneme image charging mac laser. A zde dole vidíme probíhající útok na server ifpi.cz.